Ahoj, zdravím vás u dalšího týdne s knížkou. Tentokrát jsou to 2 týdny s knížkou dohromady, protože jsem za jeden týden zapomněla týden s knížkou natočit. Nicméně doufám, že to nevadí, takže to napravím teď tady v tomhletom videu. Ukážu vám 2 přečtené knížky, několik rozečtených a některou, na kterou se chystám. Takže jdeme na to. Jako první, tak vám ukážu tedy čarokněhu Harryho Pottera. Je to vlastně knížka, kterou napsal Eddie Vesco. Vydalo nakladatelství Jota. V originále vyšla knížka v roce 2002. Do češtiny přeložila Sandra Morlany a v češtině vyšla v roce 2014. Celkem má knížka 248 stránek plus 8 barevných stran ilustrací. Co se týká samotného spisovatele Eddie Vesca, tak ten se narodil v únoru v roce 1955 v městečku Arona u Laga a Maggiore. Po maturitě nenachází vhodnou fakultu čar a kouzel, která by odpovídala jejímu zaměření, a proto vystuduje filozofickou fakultu. Po promoci začíná pracovat v jednom milánském nakladatelství a nechává se okouzit vydavatelským poradenstvím. Ona je to vlastně spisovatelka, tedy se zjišťuju. Je vlastně šťastně provdaná za jednoho inženýra, který je svou racionálností jejím pravým opakem, a má 13letého syna. Žije v Miláně a má svoji zahrádku. Co se týká této knížky, tak tady vlastně máme čaroprovodce Skřítky, kteří nás vlastně provází kouzelným světem Harryho Pottera. Můžete se vlastně dozvědět, jak vznikl nápad vymyslet Harryho Pottera, jak vlastně autorka J.K. Rowling psala Harryho Pottera, jak hledala vydavatelství, jak se vybírali herci do filmu, jaké máme chyby v knížkách. Zároveň jsou tady i různé kvízy, hádanky a podobně. Takže opravdu vám to může rozšířit obzory. Nicméně, pokud máte už přečtenou celou sérii o Harrym Potterovi, tak budou tady některé informace, které prostě v té knížce byly a které vlastně vám přijdou tady nadbytečné a můžou se vám to zdát jako hluchá místa a budete je chtít přeskočit. Takže, což se stalo i mně, a tuhletu knížku hodnotím jako průměr. Co mě vlastně hlavně u toho drželo, tak byly právě zajímavé informace, ale co se mi nejvíc líbilo, tak ilustrace. Tady máme právě omily. A každá kapitola vlastně byla ukončena takhle kvízem. Nebo respektive 4 kapitoly byly ukončeny kvízem, což se mi hodně líbilo. Takže, jak říkám, hodnotím průměrem 3 hvězdičkami z 5. Pak tu mám druhou knížku a je to knížka Ve tmě. Napsal to Petr Jernár, je to vlastně slovenský spisovatel a jedná se vlastně o thriller. Knížka jako taková vyšla v roce 2001 ve slovenském originálu s názvem Škrabot. Do češtiny přeložil Jiří Žák a v češtině vyšla letos v roce 2022. Celkem má knížka 438 stránek a vydalo ji nakladatelství XYZ. Co se týká samotného spisovatele Petra Jernára, tak narodil se v Nitře a vyrůstal v Palárikovu, která se také vlastně stala dějištěm této knížky. Absolvoval Novozámecké gymnázium, vystudoval filozofickou fakultu v Bratislavě, obor filozofie a slovenský jazyk a literatura. Je laureátem scénaristické soutěže Cena Tibora Wichty v kategorii internetový seriál. Na základě jeho scénáře vznikl v televizi Jojt 24-dílný internetový seriál Old Boys a svoji první sbírku povídek napsal ve 4. třídě na základní škole. Přes 20 let pracuje jako novinář a s manželkou a dcerou žije v Bratislavě. Tady vlastně máme
dva hrdiny čtyřicátníka Petra, který má vlastně krátce po rozvodu, pracuje jako novinář a vyrovnává se právě s rozvodem, se sebestřednou manželkou, s pubertální dcerou, ale vlastně i se svými depresemi, se svou psychikou, kterou má totálně rozhozenou a kterou má totálně v háji. No a tak přemýšlí, jak se nějak restartovat a najde právě možnost terapii tmou, kdy se nechá zavřít na týden do místnosti bez oken, aby se postavil vlastním strachům a aby ho nic vlastně nerozptylovalo, překonal se, restartoval se a mohl žít znovu, nově s vlastním novým štítem. Pak máme vlastně Tomáše, to je firmář a má už pokrok natáčení hloupých reklam a přeblbých komerčních seriálů. No a realizuje projekt, od kterého se jí hodně slibuje a něco se v něm zlomí a radikálně přehodí výhybku a začíná znovu. Co se týká této knížky, z téhle knížky mám hodně rozpoluplné pocity, protože co se týká Petrovy části, tak ta mi přišla strašně, strašně táhlá, strašně popisná, prostě mě nebavilo. Nebavila. Na druhou stranu ta Tomášova, tak najednou, jako kdyby se autor chtěl prostě strašně vyřádit v té akčnosti a dohnat to, co mu chybělo v té první části, tak tady spal prostě akci, napětí, dobrodružství až přemíru. Což mě dost zarazilo a prostě mi to vadilo. Vadilo mi to, že to tam nebylo průběžně, souběžně, ale až prostě v té druhé polovině knížky. Co se mi líbilo, tak byly právě historické podklady, kdy nám vlastně do nás seznamuje autor s tím místem, ve kterém se to odehrává. Jinak musím říct, že knížka byla celkem čtivá, ale jak říkám, mě prostě nějak extrémně nechytla, takže ji hodnotím velmi průměrně 3 hvězdičkami z 5. No, pak tu mám klasiku svoji rozečtenou, a to knížku Jennifer Hillier pronásledovaná, Dcera od Kiery Gass, Šumavská strašidla od Petra Mazného, Druhá světová válka a obrazová encyklopedie od Jarmily Pospíšilové Slepou bábu. A jakmile to trošku zredukují, tak se chystám na knížku od Gillian Cantorové V jiné době. Tohle by tedy pro tyto dva týdny s knížkou bylo všechno. Děkuji vám, že jste se na video podívali a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!